člověk je zvíře racionalizující, ne racionální. Znamená to však, že jsme otroky svých emocí? Možná, ale tyto filozofické otázky si můžeme nechat na příští kurz. Na tomto nás bude zajímat praktická stránka. Jak porozumět příčinám svých emocí, jak s nimi efektivně pracovat. Na otevřeném kurzu Jak zvládat emoce se naučíte, jak své emoční kompetence rozvíjet a zvýšit svou emoční inteligenci, abychom tak předcházeli nepříjemným situacím, jak pro nás, tak pro naše okolí.